Tento týden se vidíme už po třetí, snad bude platit staré známé do třetice všeho dobrého. Vítejte u nedělní Sportky, hezký večer. Tak kdo z vás bude mít dneska hodně peněz? Budete to vy, nebo snad vy? V tuto chvíli jste, dámy a pánové, všichni na stejné startovní čáře. Velkou radost ale určitě prožívá výherce páteční Sportky, který vyhrál opravdu pěknou věcnou cenu, automobil Kodiaq. Naše gratulace letí do jižních Čech, konkrétně na Českobudějovicko. V tuto chvíli vás musím motivovat na dnešní super jackpot, ale práce to bude příjemná, protože hrajeme o hodně peněz. O 41 milionů 500 tisíc korun. Pojďme na první tah. Věřím, že jste si vsadili na dnešní losování. Byla by škoda přijít o možnost vyhrát hodně peněz, obzvlášť pokud jste si vsadili plný tiket a můžete vyhrát super jackpot. Uvidíme. A začínáme číslem 30. 41, 5, 48, 12, 10 a dodatkové číslo je 27. Pojďme se podívat, jaká čísla vlosujeme ve druhém tahu. Ani dnes, 11. den měsíce října, nechybí ve studiu notář, který překontroloval, že všechny míčky jsou v losovacím osudí. Pojďme se podívat na první vylosované číslo. 22. 17. 11. 27. 41. Čekáme na další míček s číslem 32 a dodatkové číslo je 31. Teď už je ten správný čas na šanci. Tady je. A v naší šanci se velmi často vyhrává hodně peněz. Uvidíme, jestli tomu bude i dnes. Pojďme se podívat na vylosovaná čísla. 333, 434. Jsme ve finále dnešní Sportky, pojďme se podívat, jaké výhry dnes padly. Začínáme samozřejmě prvním tahem, tady nejvyšší výhra přes 27 tisíc korun. Jak dopadl druhý tah, tady o poznání mnohem lépe, výhra přes 948 tisíc korun. A o jaký super jackpot budeme hrát příště, těšme se na krásných 45 milionů korun. Dámy a pánové, díky, že jste se dívali a příště si určitě vsaďte, hezký večer.